Nechceš si sednout blíž, já už totiž trochu špatně slyším. Rád. Já už asi dost mizerně vidím. No, ačkoliv to tak nevypadá, řekla bych, že je to pro tebe příznivá skutečnost. Kdyby ses dobře viděl v zrcadle, přišel bys na to, že už si nezřízeným životem schátralý dědek. Taky už nejsi kvítek libýské pouště, jak se říkávalo u nás v Kyréně. Já se na rozdíl od tebe vidím v zrcadle dobře. Přesto si myslím, že Alexandrie nemohla mít schopnější velekněžku Afroditi na chrámu. Je to chrám bohyně Arsinoe. Pro všechny řeky v Alexandrii je to chrám Afroditi. Podívej, Kalimachu, my oba jsme matku našeho milostivého Ptolemája znali. Řekla bych, že ty dokonce dost zblízka. Je to trochu zvláštní znát se z bohyní. Na druhé straně přiznej, že Arsinoe mohla mít chrám jedině jako bohyně lásky. Nemohli jí zasvětit chrám po Merkurovi, kam by potom spělo egyptské hospodářství. Ale ať už mu Řekové říkají jakkoliv, aspoň velekněžka jej musí nazývat pravým jménem. Je to chrám bohyně Arsinoe, je v Úzkých a proto za tebou přicházím. A proto si vyhrabala tenhle prsten. Domluvme se, Kalimachu, že záležitosti 30 let staré necháme spát. Dnes už jsou nudné. Řekla bych, že i nás nedůstojné.